Jsem superkoder a po pohledu Adama a Martina bych chtěl trošku přiblížit tu práci s frameworkem z pohledu jakoby mě jako kodéra, který koduje víc custom grafiku, kterou má dodanou a nepracuje s grafikem vůbec. Proč vlastně nechci používat framework? Jedním z prvních důvodů je, že má hromady zbytečného kódu, který ve výsledku zakomentujete, ale v praxi se to často neděje, že hodně lidí použije ten framework tak, jak je, vygeneruje si CSS, nechá tam JavaScript, jaký je a takhle s tím funguje. Všechny styly, které nechcete přebít, můžete buď to přebít proměnou, což je super, ale jestli ne, tak musíte vybudovat ještě mezivrstvu, kterou přebíjíte ty styly a pak ještě na to stavit tu svou custom grafiku. A přijde mi to zbytečné. A je to teda zachované kvůli tomu, že ten framework by měl být zachovaný k updateu, měl by být celistvý. A to je další ještě bod. A ta grafika, je to velký problém, protože nevím jak vy, ale my prakticky nikdy nekomunikujeme s grafikem. My nemáme tu možnost, aby jsme mu řekli, chceme to dělat na frameworku, prostě se přizpůsob. A ohýbat grafiku pro framework neprojde nikdy. Takže nám nezbývá nic jiného, než prostě nepoužít komponentu nebo ji ohýbat složitě přebíjením. Je to oprus a zabírá to celkem dost času. A upgradeování. Je to celkem problém, jestli třeba pracujete na Ruby. Může se stát, že vám někdo updateuje bootstrapový gem a změní se tam nějaké názvy tříd a tím pádem se vám může nějaká stránka totálně řeknu to podělat. A vy to nemusíte ani prostě o tom tušit, že vám to udělá backendák, neotestuje to, neřekne vám o tom a bugy potom jdou prostě k vám. Zároveň bych chtěl vyvrátit nějaké mýty, ke kterými, myslím si, že to nejsou mýty, jako, které jsou známé mezi vámi, kodéry, ale často s ním přijdou klienti, že si myslí, že framework nějak zásadně urychlí práci, což není pravda už kvůli tomu, že se musí přebíjet, musí se složitě vymýšlet, co použít, co ne. A taky, že automaticky responzivní v celém rozsahu potom výsledný práce. On jakoby responzivní je, ale všechno, co vytvoříte vy nad ním, tak už musíte zresponzivovat sami a spolíhat se na to, že se pozalomuje grid, tak to prostě nejde. Jaký je řešení? Myslím si, že to je vlastní framework. Tady jsem jim nevěděl jsem, jaký jiný slovo než framework použít, protože to, co myslím já, prostě framework není. Nemá tam miliony komponent, není nějaký těžký, nabobtnalý. My tomu říkáme start projekt, že nám to pomáhá začít pracovat na projektu nějaká základní flow. Nebereme framework jako něco, kde máme všechno, z čeho poskládáme ten web. Máme to jako takový odrazový můstek, takovou berličku, která nás vede při tom projektu. A máme kontrolu nad konečným kódem, což se hodí, když projekt se odevzdá a klient chce něco jinak, něco se mu nelíbí, jak funguje, chce přidat nějakou funkci, tak my přesně máme tu znalost toho, jak co funguje. Takže můžeme přidat funkci, opravit bug, cokoliv. Bez nějakého složitého debugování a podobně. Taková největší výhoda je, že nemusíme přebíjet, protože my vezmeme ten náš jakoby framework, ten náš start projekt jako tak, jak je a měníme ho. Takže my nemůžeme updateovat, nemůžeme s ním jakoby, nemusíme ho updateovat a můžeme si ho přebít, jak prostě potřebujeme. Takže nemusíme vytvářet žádnou vrstvu nad tím frameworkem, kterou ho budeme přebíjet. Jak vlastně postavit ten grid, tak je dobré se inspirovat. Ať už u jiných frameworků, nebo veškerých dostupných řešení, co jsou. Jestli se vám líbí třeba grid od Bootstrapu, tak ho můžete použít, jestli chcete ve svém frameworku, start projektu, mít FastClick nebo jakoukoliv jinou knihovnu, můžete si ho tam přidat a mít ji tam.
vlastně z jakých částí by se měl ten framework jakoby skládat, tak jako první bych asi zmínil normalize, což každý zná bez tak. Dříve se používal reset, CSS reset, který vlastně je zaostalý v dnešní době, protože resetoval na nulu, normalize prostě sjednocuje to chování browserů na jednu úroveň. Vlastně v dnešní době je důležitý grid. Tady je úplně krásně právě vidět to, že je na vás, co tam budete mít. Jestli používáte SAS a knihovnu Bourbon, můžete použít jejich need. Jestli se vám líbí třeba Bootstrap, dáte tam Bootstrap grid. Jestli si věříte natolik, abyste si napsali funkcionalitu v preprocesoru na to, aby vám ten grid generoval, můžete. To čistě na vás, jestli se vám něco bude líbit, budete to mít tam. Nějaká základní typografie, která vám usnadní začátek toho projektu, budete tam mít jakoby od začátku nastylované nějaké fonty, velikosti fontů u nadpisů, u odstavců, odsazení textů, odrážky u seznamů, všechno, na co si můžete vzpomenout. Určitě se hodí mít nějaké základní třídy, ze kterých můžete vycházet až už při kódování. Takže nemusíte mít potom v komponentě speciální třídu, která jediná vlastnost, kterou bude mít ve stylech, je, že má text align right. A můžete z toho vycházet ať už vy, nebo potom třeba backendák, který bude vaše HTML šablony napojovat potom dále. Já jsem to rozdělil jakoby do třech tříd, který nevím, jestli úplně odpovídají, ale může tam být cokoliv, co budete využívat dostatečně často na to, aby bylo odůvodněné, aby to tam bylo. Hlavně bych chtěl zdůraznit, že ten framework by měl být jednoduchý a malý. Nemělo by tam být nic, co nepoužijete ve více jak třech případech ze čtyř třeba. Určitě nějaké základní elementy by tam nastylované být, jakože měly. Ať už typicky třeba button, tak mít prostě nějaký stylopis, že potom můžete přijít a změnit pár barev, pár prostě vlastností a máte to tak, jak potřebujete. Můžete si tam do toho stylopisu 3D přidávat, ubírat, jak budete chtít. Další typický input, kde prostě přijdete, změníte a máte. Komponenty, což je prosazovaná výhoda frameworků, určitě o ně nepřijdete tím, že si budete psát jakoby svůj vlastní jednoduchý framework. Ty komponenty určitě si můžete uložit někde bokem a necpat je do toho frameworku, protože ne všechno využijete pokaždé. Můžete mít takhle bokem karusel, select, co vás napadne. Hlavně držte framework jednoduchý. Kde je jakoby taková idea, kde skladovat ty komponenty. Jestli máte něco založené, že to jsou vyloženě soubory, jako třeba pluginy javascriptové, k tomu CSS a HTML zápis k tomu, můžete si to dávat na Dropbox, Google Drive, jestli to chcete sdílet v týmu, máte to v cloudu. Jestli to nepotřebujete i online, tak můžete mít v kanceláři disk síťový. A nebo třeba, jestli jste už dál, tak na GitHubu repozitory a tát si to přes bour, jak budete chtít. Nějaké krátké kusy kódu, jako stylopisy nějaké, které nepoužíváte třeba tak často, nebo nějaké idei. Můžete si to ukládat třeba na Pastebin, nebo Gisty na GitHubu, nebo Evernote, co používáte. A takový dobrý příklad, jakoby dynamické knihovny, komponent je CodePen, kdy vlastně máte pohromady HTML zápis, stylopis i JavaScript a vlastně vidíte, co to hnedka dělá. Každý z týmu vidí, co to dělá. Můžete si tam vyzkoušet nějakou změnu a v případě, že chcete něco jiného, co neumí CodePen, můžete si napsat i svoji aplikaci a ukládat si tam vlastní snippety. Součástí jakoby toho start projektu by měl být nějaký začáteční HTML zápis. Mělo by to být strašně jednoduché, jenom nějaká headu, nějaký titul, nějaké základní mety, nalinkovaný CSS, abyste prostě přišli, vyměnili logo, titul a mohli pokračovat v kódování už přímo té grafiky. Ono je hlavně důležité prostě zmínit opět, že
když je custom grafika, tak vám ten framework zas moc nepomůže. Takže čím jednodušší to bude, tak tím líp. Na závěr jsem přidal pár odkazů, který můžete vidět potom na přednášce, až ji vystavím. A tím bych to zakončil a děkuji za pozornost.